že jsou tady základní rozdíly mezi hnutím Ano a SPD. Hnutí Ano společně s vládní koalicí neustále podporuje zasílání zbraní na Ukrajinu a posílání peněz Ukrajincům. SPD je jediné proti ve sněmovně. Stejně tak Andrej Babiš odsouhlasil Green Deal, který nám všem zdražuje energie, potraviny, bydlení. Podporuje to i fialová vláda. My jsme jediný byli od začátku proti. My jsme pro referendum, včetně možnosti referenda o vystoupení z Evropské unie. Pakliže občané si sezbírají podpisy, ano je proti. Samozřejmě ano s koalicí hlasovalo i pro ty cizí základny v České republice pro pobyt amerických vojáků. My jsme byli jediní proti a v neposlední řadě, když vzpomenu na COVID, tak právě hnutí ano prosazovalo povinné očkování. My jsme byli za to dobrovolné, takže ty rozdíly tady jsou. Rozumím, programové.